Jacku? Jo, slyším, co je? Oblast je plná trigenů. Asi zmutovali i lidi, nejenom zvířata. Musíš zůstat kde jsi, nechoď sem. Je to moc nebezpečné, co to... Doyle, co budeme dělat? Nemůžeme ji tam prostě nechat. Není moc na výběr, Jacku. Do háje, je od tebe přes půl ostrova. Můžeš mě k ní navést? Můžu to zkusit. Tak jo, jdu na to. Já nechci mutanty se zbraněma. Já nechci mutanty se zbraněma. Zdá se, že na začátku každého levelu dají hráči mačetu. Což je rozhodně zajímavý nápad. Tahle chodba vypadá všelijak, jenom ne dobře. Fantasticky. A, já mám wallhack napravo trošku. Ne. Já vím, že si mě snažíte obejít, vy bastardi. Hezký pokus. Já. Jo, slyším, co je? Oblast je plná trigenů. Asi zmutovali i lidi, nejenom zvířata. Musíš zůstat kde jsi, nechoď sem. Je to moc nebezpečné, co to... Doyle, co budeme dělat? Nemůžeme ji tam prostě nechat. Není moc na výběr, Jacku. Do háje, je od tebe přes půl ostrova. Můžeš mě k ní navést? Tak zkusíme tentokrát tudy. To nebyl dobrý nápad. Na tu ventilačku. Nelíbí se mi, jak se mě snaží obejít. Nelíbí se mi, jak se mě snaží zastřelit. Problém s tou G36 je, že nemůžu zase chodit při míření. Že jsem se chytil toho, že přijde. Fajn. OK, a tím jsem docílil čeho? To bude asi něco do budoucna. To sakra bylo! Správně! Vím si to! Střílí se tam a mě to nezajímá. Rokovníci jen tak pro případ, že na mě něco vybafne. Oni mají jiný typy mutantů, až teď jsem si to všimnul. Já chci ty vtipně vypadající. Těch se ani nejde bát. Jo, jasně, to bylo tohle, už mi to došlo. To je něco, co to je, náboj. Bylo zatím něco? Ne. Jsem měl pocit, že jsem něco zahlíd. Ahoj. Nasrat. Tyhle malý zastraný ventilace po stranách se mě nelíbí ani trošičku. Já jsem to slyšel. Hezký pokus. Hodně říkám hezký pokus, co? OK. Proč? Jo, tam byla ta pára.
Já jsem občas tak trošičku pomalejší v myšlení. No pojď. Je na druhé straně něco, co by mě zajímalo? Chlápek mrtvé. To je ten nejhnusnějc vymodelovaný žebřík na tomhle světě. Granát? Mám plno. No. Tohle je sice moc hezký. Jo, dobrý. Ono dej jít. Ještě jsem. Tohle se mě na té hře ale líbí. Ok, snad jsem teda tu plošinku nepotřeboval. Jestli jo, tak mám problém. Ještě někdo? No ale... Kam teď je? Co na druhé straně? Tam není pořádně vidět. Tak jsem se bál, že spadnu. Nejsem si tak úplně jistý, co dělám. Au! Dobrý, to mohlo bolet. To bylo na tu páru tam zpátky, co? Jak jsem se minule zabil před chvilkou. Sedím se, že jo. To je ještě nějaký jiný, nebo to je... Ne, to je ten vtipný akorát, že na sobě má krev. OK. Tak pojď. Já ho tam slyším. Teď se leknu, protože bude hnedka za rohem. No je dobrý, byl docela daleko. A nebyl sám. Ne, to byly moje vlastní kroky, už jsem se leknul. Tohle už nejsou moje vlastní kroky. Musíte být trošku víc potichu dělat, tam je to moc jednoduchý. Ty jsi neměl dobrý den, co? Já si rozhodně vážím toho checkpointu. Fajn. Tady se něco stane. To je moc dlouhá ventilačka. Slyšel jsi to? Ne. Otázka je, jestli chci vylíst už tady nebo někde dál. Nevím, co to udělá. Snad něco. Jo, ono to otevřelo. O tom říš. Jsi měl skoro plný život. Mě zabili jako nic. Proč není ten checkpoint tady? Slyšíš tady. Něco? Zkus
jsem do toho něco dal tentokrát. Tak je 36 má pěkně hnusnou ikonku dole. Co se tady stalo? Problém je, že tady mám nulový krytí. Vlezou přede mě, já budu muset nabíjet a končím. Je čas nakopat, ti prdel! Jo, jsi v pořádku? Moje výhoda je, že musí vlízt přede mě. Relativně. Lékárnička by nebyla? Byla, fajn. Skvělý. Kde je tlačítko? Tady. Jsou vždycky tak zákeřně schovaný. Co to bylo? Tam je! Jsi v prdeli, kámo! Jo, jsem v prdeli. Ještě, že mám tolik zbraní. Já jsem nechtěl jít nahoru. Všechno nabitý? Jo. No ty běžky si česky nemám, já se nabiju teda. Už nemám moc života. Kde byl ten zapínač tady? Sejměte ho! Líbí se ti to, co se tady stalo? Tak a teďka brokonicí na vás. Můj plán s granátama neúplně fungoval. Nabíjej, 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 rychlej si, dobrý, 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 dobrý. Co to je za hluk? Hej! Wow. Nebo to s ní nomem, spíše s ní nomem. Měl bych s ním mohl začít dávkovat. Mě to nezajímá, že vyplý tam všechny granáty, pochcípejte. Ještě někdo? Střelím ti nohy. Jo, tady to je zase neprůstřelný mustek. To dává smysl. Hej! Skurvej! Jsi v pořádku? No tak pojď. No, jen pojď tudy. To je ono. Hovado. Díky, tohle se určitě půjčím a už nikdy nevrátím. Ty dveře vypadaly rozbitě. Dojle, ty věci jsou obrovské, co jsou k sakru zač? Slyšel jsem nějaké zvěsti. Čoldáci jim říkají tlustoši. Dej si na ně pozor, jsou slušně vyzbrojeni. Tak na to už jsem přišel sám. Všiml jsem si. Nejde, jak budu moc beru tu M4 zpátky. Máš prdel v kopce! A pryč s tou G36, neumím to s ní, nelíbí se mě, nemám ji rád. OK, takže nabít to je 90. A do prdele.
Kudy ale teďka? A, OK. Tak přece jenom bylo něco tady. Sejměte ho! Co je s těma vtřejmě tebe? Sejměte toho chlapa! Užij si to! Ne! Líbí se ti to? Prdele, páco. Líbí se ti to? Ty sem ani nelez, vypadni. Teď nevím, jestli já jsem rozstřelil ty výbušniny, nebo oni. Co to bylo? Rozstřílím ti držku! Tak a všichni pochcibejte. To je ono. A ten barel vybuchne. Já u toho nechci být, až se to stane. A je vás hodně. A do prdele. Fuj. Ten vydržel hodně z rotačáku, nechci vidět. Jak dlouho to bude trvat? Až do něj budu střílet normálníma zbraněma. Na kopu ti prdel! Jsem myslel, že někdo za mnou a to byl ten kulmet. Vylez a bojuj! Seš můj! Ne, ty vylez a bojuj. Nejdu na záchody. Ve hrách, kde se vyskytují mutanti a příšery, se nechodí na záchody. To je takový malý základní pravidlo. Nasrat. Jasně, s tou M4 chodíme rychle. Proč jdeš po mně? Proč nejdeš po tom zasraném debilovi v červeným kombinéze? Oranžový. Já tě vidím. Nemyslíš si, že ne. Mám tě potřebuji vidět o něco líp, aby se mě na tebe dobře mířil. Se probíhá docela velká bitva. A na hajzlu. Pokaždý, když hodím kouřový granát, hra se mě strašně zasekla. A pak mě zabil. Ok, můžu se tomuhle souboji někudy vyhnout. Myslím, že umřel něco rychlejc. Mám tam bliká nějaká zelená sračka, když jim střílím do hrudníku. No vás mi tomu prvnímu. Už budu předpokládat, že to je městečko, kde berou nejvíc damage. A tak, zpamatuj se. Ne.
Vy malý bastardi okolo pochcípejte, fakt že jo. A ty taky. No jak se mám přes tohle dostat, to je mimo mě. Nažil se pohací granát. Se vy malý parchanti. Nasrat. Tak pojď. No jen pojď. Zmetku. Prosím, úložný bod nebo tak něco. Fuj, děkuju. Tak jo, to bude pro zatím všechno a zase příště.